Knihy Tereska a Ušáček, Věra Hudáčková-Barochová. Čte Martin Pařízek. Dárek za vysvědčení. Nesplněné přání, tajemná krabice a nový člen rodiny. Poníka, řekla Terka, když se jí maminka zeptala, co by si přála k narozeninám. Poník, prozradila, jaký dárek by jí udělal radost k svátku. Poníkem! Vydechla místo odpovědi na dotaz, čím chce být odměněna za to, že byla statečná a vůbec neplakala, když jí v nemocnici ošetřovali zlomenou ruku. Potom, byla totiž moc šikovná u zápisu, ji přijali do školy. A protože byla šikovná opravdu hodně, naučila se brzy psát a docela sama napsala dopis Ježíškovi. A měla jedno přání: Poníka. Terka si zkrátka Poníka přála úplně nejvíc ze všeho. Jenomže rodiče asi špatně poslouchali a Ježíšek zřejmě nepozorně četl. Jak jinak si vysvětlit, že Poníka pořád ještě neměla? Dostat v první třídě jedničku je dřina. Musíte nejdřív něco moc dobře přečíst, krásně namalovat, pečlivě napsat nebo správně spočítat. Terka dostala jedniček hned několik. A na konci pololetí dokonce jednu velikánskou jedničku přes celé vysvědčení. Od zhora až dolů, nebo ze zdola nahoru, podle toho, jak si vysvědčení prohlížíte. To se rozumí, že se z ní Terka radovala, ale ještě větší radost měli tatínek s maminkou. Obaj pochválili a vysvědčení připevnili magnetem na dveře ledničky, hned vedle společné fotky zdovolené. Potom se zeptali, jakou odměnu si za to krásné vysvědčení představuje. Tereska sklopila hlavu a špitla poníka. Zatínek řekl, poníka do bytu v paneláku? Sotva se k nám vejde myš. Holčička zesmutněla. Maminka na to neřekla nic, ale druhý den, když přišla z práce domů, nesla v náručí krabici a tajemně se usmívala. Přinesla jsem ti dárek za vysvědčení, řekla Teresce. Potom se zeptala, kdo uhodne, co je uvnitř? Terka s státou si vyměnili pohledy. Hned pochopili, proč jsou v krabici díry. Maminka přinesla domů živé zvířátko. Myš, zadoufal tatínek. Poník, znejistila terka. Nevěděla přesně, jak může být poník velký, než pořádně vyroste, ale pomyslela si, že tak malý, aby se vešel do krabice od bod, asi přece jen nebude. Maminka zavrtěla hlavou. Ani myš, ani poník. Něco mezi tím. Myš poník, vykulila terka oči. Maminka odklopila víko a přestože ven vyhopkal malý šedý králíček jméno Myšponík, mu už zůstalo. A teď už dobrou noc a sladké sny.